Okay. Yeah, try it. Go, go, Ready? go. Ready? Go, go. Okay. Okay, so this is your lucky day because you just won. You're the 10,000th customer of this place. So you won 100,000 Czech crowns. Jo! Slyšel, rozuměla jste? Do you understand? 100,000 Czech crowns. So you're a winner. Právě jsme vám přišli oznámit, že jste vyhrála 100 000 českých korun za nákupy v našich obchodech. Tak děkuju. Máte radost, jenom jediná podmínka je to, že musíte jet s námi do studia, kde o tom natočíme interview. Tak to nevím, ale určitě, když bude možnost, tak pojď. Máme tady natáčecí auto, takže se můžeme rovnou vzít a můžeme jako za chvilku jet. Máte radost, slečno? Ano, mám, super. Vypadáte nadšeně. Okay, So let's go. Yeah, let's go. Okay,